13.02, takže začneme. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Moje jméno je Přemek Zeman a chtěl bych vás tady jménem Demokratického institutu přivítat na naší další přednášce. Tentokrát jsme pozvali pana Alexandra Mitrofanova. Myslím, že nemusím dlouze představovat. Téma úvodní přednášky je hybridní válka Ruska proti Evropě, včetně České republiky. Ta přednáška by měla trvat přibližně 30 minut. Poté bude následovat beseda, kterou budu moderovat, takže pokud budete mít nějaké dotazy, pečlivě si je zapamatujte, dostanete příležitost se na ně zeptat. Takže už jenom předám slovo panu Mitrofanovi a... Ono je to pro záznam, jakoby do kamery, jo? Takže já budu muset křičet, nebo pan Mitrofanov taky, ale ono pak z toho vznikne takový záznam, který budeme prezentovat na YouTube a na dalších kanálech, takže není to z důvodu, aby jsme vás jakoby ozvučili, ale je to z důvodu toho, aby byl dobře slyšet na tom záznamu ten hlas. Takže kdybyste měli problém slyšet, tak když tak se přihlašte a my zvýšíme hlas, a nebo vás poprosíme si, když tak pak přisednout více dopředu. Já mám ozvučný hlas, dáme a pánové. Akorát nevím, jak to bude s tím mikrofonem. Když budu takhle řvát, tak to bude strašný záznam. Nebude. Já si sednu. Ale... A nebo může pan Mitrofan v ten mikrofon držet? To by byla asi druhá varianta. Tak si sednete. Dobře, půl hodiny. Je to dlouhá doba. Tak je to vaše, prosím. Dámy a pánové, děkuji pěkně. Za prvé děkuji Demokratickému institutu za pozvání. Za druhé děkuji vám, že jste přišli, protože ještě 15 minut zpátky jsem se díval, ne že smutně, ale jsem se díval na ty prázdné židle. A říkal jsem si, že když přijde 16 lidí, tak to bude dobré. A vidím, že vás mnohem víc. Takže prosím pěkně, já si sednu. Dovolíte mi to, jo? Děkuju. A téma znáte, proč k tomu tématu budu mluvit já, je to jednoduché. Já mám na starosti, kromě vnitropolitické české politiky nebo situace, také situaci v ruské společnosti a v ruské politice. To jsem si vzal asi před 6 lety poměrně důkladně sám na starost, dobrovolně. Neřeknu, že jsem tušil přesně, v co se to vyvine, ale dnes je situace taková, že ta dvě témata se sešla. A v podstatě dneska už můžeme mluvit i o české politice občas, jako o něčem, co je tou ruskou politikou ovlivněno. Nemůžu říct obráceně, to neplatí. Ruská politika česko ovlivněna rozhodně není. Takže já vám na začátek promítnu takovou prezentaci. Budou tam videa, bude tam několik fotek, budou tam různé texty, které uvidíte, a jelikož to bude, doufám, dobře vidět, tak já budu zbaven nutnosti to všechno číst, protože to není nutné, vy se podíváte sami. Ta videa všechna jsou až na jedno s českými titulky, za což děkuji velice silně serveru tapolitika.cz, který vůbec se o tuto problematiku na základě zcela dobrovolné a bezplatné občanské práce stará. Takže tam uvidíte české titulky většinou. Pak poslední video nemá titulky, je tam hlasem slovensky, je vlastně přetlumočeno to, co se říká v originále. Takže můžeme začít a pak doufám, že ta hodina, co nám zbude po tomto videu, ta bude věnována vašim otázkám, mým odpovědím. Odpovím na všechno, na co dokážu odpovědět. Neříkám, že se v tom vyznám tak stoprocentně, že dokážu odpovědět na všechno, rozhodně ne. Neříkám, že dokážu vysvětlit všechno, co se děje, to také ne. Ale v každém případě troufám si říct, že se tím zabývám dosti dlouho a poměrně důkladně, takže mohu vám zprostředkovat určité věci, ke kterým jsem dospěl na základě toho, jak jsem pozoroval to dění v ruské společnosti. A pokud někoho bude zajímat česká politika, prosím, také je možné o tom hovořit. Ale teď začínáme s tématem, které bylo ohlášeno, takže já začnu s tou prezentací.
Prosím pěkně, trochu schovývavosti. Já tohle nedělám často. Ne, že bych tomu vůbec nerozuměl, ale zrovna s tímhle formátem často nepracuji. Tak pokud bych dělal nějaké kiksy, tak se omlouvám, a to je moje chyba. Jak se říká, mezi těma lidma od internetu a vůbec od těch technologií, chyba je mezi židlí a monitorem, tak to jsem já. Takže tohle to je. Super, děkuju. Vidíte na obrazovce dva citáty. Je to velmi zajímavé, když to promítneme do souvislosti s tím, o čem se dá hovořit jako o termínu hybridní válka. Ta hybridní válka to není válka pouze na bojišti s nasazením tanků, jiných zbraní, ale je to modernější způsob války, kdy vlastně jakoby v předstihu je... Já počkám na ten mikrofon. Jakoby v předstihu je naleptáván ten potenciální soupeř a jeho společnost. Takže teď jste si přečetli ty citáty a my půjdeme dál a podíváme se, co jsou to za citáty, kde se vzali. Pan Gerasimov je chytrý člověk, ono vůbec, řekl bych, že ta špička ruské generality a vlastně těch lidí, kteří se zabývají zrovna touto oblastí v ruském státě, ta vždycky byla na špičkové úrovni a to tak i je i dnes. Protože, jak říkal ruský car Alexander III., a ten jeho citát je velice populární i v této době, myslím, že předevčírem zase to citoval nějaký ruský státník, že Rusko vlastně má jenom dva přátele, a to vlastní armádu a vlastně námořnictvo. Takže z tohoto důvodu je kladen takový důraz na kvalitu těchto kádrů. Myslím, že už můžu to poslat dál. Jo, děkuju. Tady na konci těch dvou citátů uvidíte zmínku o globální síti internet, což je prvek, který dnes je přítomen v domácnostech, i v domácnostech lidí nejrůznějších věkových kategorií. A je faktem, že dneska už s internetem umí zacházet i lidé v těch seniorních skupinách věkových. Takže není problém skrz internet nějakým způsobem, je-li taková vůle, ovlivňovat jejich vědomí. A myslím, že každý z vás, pokud zacházíte s internetem, tak mi potvrdí, že existuje velké množství různých zdrojů, včetně takových, které jsou zcela anonymní a nikde se nedopátráte, kdo za tím stojí. A vlastně používá se starý reflex lidí, starý zvyk ještě z té doby, kdy existovaly pouze tištěné noviny, nebo jenom televize, jenom rozhlas, kdy vlastně působila ta média tak, že vnitřní pravidla zavazovala redaktory a vůbec celé noviny nebo celou televizi k tomu, aby fakta, která uvádí, byla prověřená. Takže lidem to zůstalo v hlavě, že když je to v médiích, tak to musí být pravda, no ale to se zrovna používá v těch dnešních podobách na internetu, kde to pravda vůbec není, ale lidem to nedochází, že to pravda není, protože byli zvyklí, že se to prověřuje a že zatím je nějaká práce redaktorů. To už je trošku jiné použití těchto mediálních prostředků. Jedeme dál. Informační zdroje jako zbraně. Myslím si, že je to velmi precizně řečeno a můžeme vidět, jak silně dokážou dobře zafinancované, dobře organizované a vlastně dobře psychologicky zaměřené a namířené informační zdroje ovlivnit vědomí strašné spousty lidí. A nemusíme chodit nikam do Ruska nebo jinam, stačí Česká republika. A to, že tady i někteří poslanci, paní Nitrová například,
jsou schopni bez jakýchkoliv kritických úvah přebírat to, co najdou právě na těchto zdrojích, které vlastně jsou zdroje, které se používají primárně jako zbraň. No, ale myslím si, že tady, jak tam stojí ty retorické otázky, tak si myslím, že k tomu se můžeme vrátit později, pokud budete mít zájem o to, co si myslím, proč vlastně toto všecko současné ruské vedení podniká a jaké jsou případné důvody, příčiny a můžeme o tom diskutovat. Tady bohužel v rámci té prezentace na to vlastně neodpovím, protože nás čeká ještě něco dalšího v té prezentaci. A teď se podívejte, co vlastně, z čeho vychází, z jakých stavů ruského veřejného mínění a proč tomu tak, jak tomu, tak se také můžeme vrátit později v té besedě. Z čeho vlastně vychází tato politika ruského vedení? A propos, tady je Levada Center, že jo, zmíněna ta agentura, to byla poslední ruská agentura, které se dalo věřit, protože zachovala nezávislost, nyní skomíra a patrně přestane existovat, protože byla donucena k tomu, aby se ohlásila jako agent zahraniční moci. Což je takový institut v dnešním Rusku, že každý, kdo spolupracuje se zahraničím, se musí dobrovolně označit za zahraničního agenta. No, pak je to spojené s tím, že vlastně to už potom není moc dobré postavení takové organizace. A Levada Center, zdá se, v poslední době prožívá obrovské problémy. No, ono totiž vzniklo to hned poté, co oznámila v jednom ze svých průzkumů, že skutečná podpora podle jejich zjištění vládnoucí strany Jednotné Rusko není tak vysoká, jak uvádí oficiální zdroje, ale je podstatně nižší a byl zrovna před volbami do státní dumy. Tak pak na ně padl hněv vysokých míst. Tak, jedeme dál. Informace. Je to dost těžká věc, protože můžeme vlastně pozorovat hlavně otevřené zdroje, ale naštěstí dnes je doba tak pokročila ve smyslu technologií, že když máte dobře napíchnuté informační zdroje ve veřejném prostoru, tak vám to, teď mluvím o svém případu, tak vám to dá hodně, pokud máte čas, sílu a výdrž to sledovat kontinuálně. Já mám 930 zdrojů informačních na Twitteru, což je vlastně, to nejsou jenom ruské zdroje, jsou to české, ruské, polské, slovenské, anglické, americké, už jsem pamatuju, co tam všechno je, ukrajinské, ale snažím se míchat oficiální zdroje, zdroje mediální a pak ještě zachytit co nejširší vějíř lidí, buď známých lidí, anebo lidí, u kterých mám dojem, že nějakým způsobem reprezentují určité sociální skupiny nebo určité nálady v zemi. To jako na Ukrajině, tak v Rusku, tak v Česku samozřejmě. A když to máte všechno pořád před sebou, před očima a neustále to čtete, tak to dává strašně zajímavé výsledky, ze kterých potom můžete sestavit určitou mapu toho, jak to vypadá. Opět, 100% samozřejmě není možné se dozvědět nic, ale hodně to přiblíží. Tak. To je oficiální dokument. Vlastně z tohoto dokumentu, který je poměrně čerstvý, jak vidíte, z toho vyplývá, že zcela oficiálně země, které jsou v NATO, jsou v této chvíli nepřátelským subjektem vůči Rusku a Rusko vlastně bude vůči těmto zemím vyvíjet aktivity, které přísluší tomu módu, který se používá proti nepříteli. Takže v podstatě, abychom hned ten rámec vymezili, my jsme nepřátelé Ruska oficiálně. A vůči nepřátelům se postupuje tak, jak se vůči nepřátelům postupuje. Že? Takže v podstatě všechny ty různé aktivity, které vůči nám a nejenom vůči nám samozřejmě, jsou vyvíjeny, tak jsou zarámovány touto národní bezpečnostní strategií.
Já se mluvím, to trošku budu víc jako s větší rychlosti točit, protože nás ještě čekají videa. Tak. A teď si to můžete přečíst sami, protože to nemá smysl, abych to četl. Upřímně řečeno, to není moc příjemné, když máte před sebou ještě to, ten, kdo přednáší, ještě čte. Ale faktem je, že k tomu prvnímu bodu, teď jsem poslouchal Putina předevčírem, myslím, po summitu BRICS v Indii, online jeho tiskovou konferenci. Není to poprvé ani naposled, když jsem ho takhle poslouchal, a není to ten způsob, že on má připravený písemný projev a z toho čte. To je prostě úplně trošku jiná kategorie. Tady mluvil z patra, odpovídal na otázky, bavil se s reportéry a ať už je, jaký je, a teď nebudu hodnotit Putina, ale jedna věc je tam vždycky přítomná v těch jeho vystoupeních, to je obrovská osobní ublíženost vůči tomu, že on si myslí, že je nedoceněn světem i Západem. Patrně, a to se dostaneme pak v dalším slajdu. Tady, to je přesně ono. A že se to nestává, tak z toho nemá dobrou náladu a docela to proskakuje v těch jeho vyjádřeních. Mě tam zaujala jedna jeho věta vůči reportérům ruským, že on jim řekl, že oni všichni, co jsou v téhle místnosti, jsou sledováni zvláštními službami Západu. A když oni se začali smát, jako dost, se dovolili dost, tak mi říkal, aby se nesmáli, že to je pravda. A oni mu řekli, no a co, dobře, západními, a co naše ruské služby nás nesledují? A on řekl, naše ruské služby postupuje pouze v rámci zákona. Jedeme dál. Tohleto schéma, které vám tady ukazuju na těch slajdech, to je poměrně známa a už v ruském prostoru veřejném, který je dost složitý a strukturovaný, k tomu asi teď řeknu pár slov, jinak to nebude jasné, proč to všechno vzniká. Takže toto, tam už, toto běží jako hotová věc, tohle schéma. Ruský prostor. Ruský veřejný prostor není zcela sešněrován, je tam určitý sektor, kde se dá poměrně svobodně vyjadřovat a dokonce je tam takový malý ventil pro tu menšinovou část společnosti, která s Putinem nesouhlasí, to je pár médií, kterým je zatím dovoleno říkat věci tak, jak redaktoři a redakce vidí. Důvod je jednoduchý, to jsou skutečně naprosto menšinová média a nemají v celém Rusku vůbec žádný vliv, neboť působí pouze na část obyvatelstva, která je opravdu velmi, velmi minoritní. To jsou lidé, kteří mají spíš evropské nebo západní myšlení. A zbytek, hlavně především hlavní televizní kanály, jsou samozřejmě zcela pod dohledem Kremlu a nikdo nepopírá, že šéfredaktoři chodí pravidelně na kobereček do Kremlu a tam dostávají instrukce, co vlastně mají dělat. A doufám, že to netočím moc rychle, že to stačíte číst, protože bych nerad vyprávěl ještě zase to též, co je tam napsáno. Ta prezentace už je několik měsíců, tak dva nebo tři stará, a vidíte, že se to nemění z těch současných událostí a naopak, že se to vyvíjí úplně stejným směrem. Sýrie se spíš prohlubuje, než kdyby byla pravda to, co Putin před pár týdny ohlásil, že se odtamtud stahují, a ukázalo se, že je to pravý opak. Tak a teď jdeme k nám, protože u nás vojenský zásah skutečně možný není, neboť mnohokrát jsem slyšel argumentaci, že o čem se to mluví vůbec, protože přece k nám žádné ruské tanky nepřijedou. Nepřijedou. Ale myslím si, že tam ta taktika a strategie je jiná a to je to, co je v tom druhém odstavečku. Což například v Maďarsku je ten scénář už naplněn. A teď by se měl naplňovat ve Francii. Zajímavé je, že tam na rozdíl od domnělých spojení v jiných zemích, tam paní Le Pen
vlastně zcela otevřená a teď nově její strana požádala ruské banky o půjčku na volby. Tak, a jsme v Česku. Tak doufám, že to je. Ale nevím, jestli budeme přesvědčovat, ale v každém případě chci vám ukázat několik věcí, které nejsou vymyšlené, to bych nedokázal ani já vyrobit na koleně, ani nikdo jiný. Jsou převzaty z autentických ruských zdrojů a uvidíte, co to bude. Tak, tady nemyslím si, že tolik z vás umí tak dobře rusky, aby ty nesouvislé výkřiky, které teď budou následovat, pochopili. V každém případě schéma je takové, že ten pán s tím amplionem vykřikuje název nějakého města, které není ruské, a DAF mu odpovídá, že to je ruské město, a na konci je takové skandování, že naše tanky budou v Praze. Takže, ale pozor, kdo to je? To jsou ruští nacionalisté, není to v této stranické podobě významná síla, ale tyto nálady dneska vlastně převzala mainstreamová takzvaná část ruské společnosti a když se nedaří doma, tak většinou se pak expanduje ven a ten nacionalismus je bohužel dosti silný. A však uvidíte teď to video. Je nám málo Krymu, říká ta paní. Donbas musí být začleněn do Ruska. No, na konci je výkřik všem všechno vzít a pak si to rozdělíme. To je klasické. Tak, jedeme dál. Jo, to, no, tak, to vidíte sami. Dnes Krym, zítra Řím. No, zvláště lidé ze starší generace, které to je vidím, byli vychováváni v přesvědčení, že skutečně, jak to je napsáno, co je spojeno s druhou světovou válkou, je pro Rusy posvátné. Třeba pro tu generaci starší ano. A teď uvidíte zajímavou reportáž. Tak. No a jdeme dál. Tak vidím tady opravdu příslušníky starší generace a teď vám ukážu jednu věc, která se stala vlastně spontánně, to samozřejmě nikdo nemohl ani objednat, protože to se stalo za účasti jednoho z nejvyšších hodnostářů premiéra Dmitrie Medvěděva, který přijel na Krym a mluvil tam s lidmi a právě mluvil s důchodci. To, co vám teď ukážu, to se stalo v Rusku docela hitem, protože Medvěděv je vůbec takový schopný člověk, který dokáže takové hity, takové hlášky vyrábět. Naposledy to už tady není, to bylo po té prezentaci, když jsem je stvořil. Naposledy poradil učitelům, kteří právem si stěžovali na to, že mají nízké platy, že z toho mají nechat jít do biznesu. No a tohle to řekl důchodcům, takže teď to uvidíte. Pardon, ještě ne, takže to bude Medvěděv bude dál. A tohle to je zajímavé, to je také, myslím, velmi zajímavé. Ta paní je Marie Londonová, to je paní z oblastní, čili provinční novosibirské televize. A nevím, jak se tam drží dodnes, ale dokáže
s tím svým krátkým vstupem vždycky poměrně pěkně tepat to, co se děje. Tak se podívejte, to je zajímavé, zvláště pro starší generace, ale nejen pro ní. No a teď slíbený Dmitrij Medvěděv, ten bude krátký. Tohleto poslední, opatrujte se, to se stalo takovou hláškou v celém Rusku nedávno, ale teď samozřejmě to tam nemůže být. Teď před několika dny byla zpráva, že v návrhu státního rozpočtu ruského na rok 2017, který je schodkový,
je tam vlastně, jsou sníženy výdaje na zdravotnictví a sociální oblast o 33%, přičemž na zbrojení a armádu zůstává všechno v trvalém stavu. Takže peníze jsou, ale na něco jiného. Tak, děti. Ukážu dvě videa. A možná jedno, protože to se pak prodlouží. Takže v tom prvním to je poměrně nekvalitní, protože bylo točeno nějakým občanem na mobil a je to docela příšerné hodiny takzvané vlastenecké výchovy, což ponižování dětí je šílené. Ale nic, to vynechám a půjdeme dál. Tohle to je už je profesionální a toto je přesně příprava na takzvanou smrt za vlast. Jak se to dělá, to uvidíte teď. No, musím říct, že i tento klip v samotném Rusku vyvolal poměrně velký nesouhlas, hlavně u rodičů, ale pak se to smetlo tím, že se za to postavili zástupci toho studia, které to natočilo, že to je správné, tak to má být. Takže vlastně smrt za vlast, když vlast to nařídí, je lepší než život. Tak, tohle to nebudu. A teď prosím poslední. Poslední autentický klip, který bude mít slovenský dubbing. A je to vlastně trošku horší kvalita, nicméně to pochopíte. Myslím si, že to je lepší vyjádření toho, jak se staví převažující, pak to můžeme rozbrat, proč převažující většina ruského obyvatelstva k věcem, o kterých jsme tady spolu zatím ještě nerozmluvali, a snad budeme. Je v tomto, tak prostě uvidíte sami. Podle rodinného práva, jsou agresor a krvilač na zvýšenou. Bojte se.
Já jsem si otevřel dveř na polských interventov v čase smuty, ale ako sa ich intervencia skončila? Ja som zapálil Moskvu, nedajúci tak na Napoleonovi. Ale ako skončil Napoleon? Ja som sedel za hrobom pod Holokaustom, vediac, že nazistov sa nepodarí udržať. Kde sú teraz títo nazisti? Kde ich prekrát Hitler? Ku mne domov chodili všetci. Turci, Briti, Poliaci, Nemci, Francúzi, Súze. Zem je to skrečenie. Blahopol Petra Štvorcového predsaďového. Pochopte, nepotrebujem vašu pokrytieckú slobodu. Nepotrebujem vašu zmietnú demokraciu. Je mi cudzí všetko, čo nazývate západné hodnoty. Mám druhé záujmy. Slušne vás posledný krát varujem. Uvedomte sa. Ja volím mier. Ja milujem mier. Ale bojovať viem to všetkých najlepšie. S pozdravom, ruský okupant. Tak, toto to navazuje na, to, na dotazy, které jsem začal asi před týdnem dostávat od známých z Ruska. Tímto skončí ta prezentace, děkuji za pozornost, ale ještě pár slov řeknu, než budeme spolu si povídat. Začal jsem dostávat i od lidí, kteří vlastně, jak vím, jsou poměrně při smyslech dotazy, kdy podle mého názoru začne ta třetí světová válka, na kterou je připravují neustále. Trochu jsem byl v rozpadcích, protože jsem nevěděl, co na to mám říct. A pak jsem pochopil při dalším studiu toho, co se opravdu píše v ruských médiích, že tuto náladu skutečně vštěpují věci, které například oznámení, že až začne válka, tak v Petrohradu, což je město, kde ta historická paměť blokáda je stále silná, budou dostávat lidé zaručených 300 gramů chleba od státu a dokonce po dobu celých 20 dnů války, takže ta zpráva zapůsobí poměrně jednoznačně. Pak najednou celostátní list i zvěstě zveřejní zprávu o tom, že až začne válka, tak teď dlouhý seznam různých státních orgánů, orgánů samosprávy v krajích, oblastech, městech, pak nějakých ministerstev a tak dále, tak všechno přijede pod vojenské velení a že budou vlastně hlavními lidmi ve státě maršálové a generálové a tak dále a tak dále. Když to čtete pořád, tak samozřejmě je vidět, že tato hysterie se opravdu šíří mezi Rusy. Proč, jak, co zatím je, to, na to zatím odpověď není. A není z toho prostého důvodu, že v Rusku je momentálně stav společnosti, respektive model zřízení, v němž se nemůže diskutovat o tom, co a jak bude, neboť veškerá moc je soustředěna do jedných rukou. A rozhodnutí člověka, který to všechno má pod palcem, nejsou veřejná a veřejně se neprojednávají. A vlastně může se dohadovat ten či onen, co je tím myšleno, ale co je ve skutečnosti, to se neví. No a vlastně toto je ten úvod, trochu jsem přesáhl půl hodiny. Pokud budete chtít se na něco zeptat, tak opakuji, odpovím na všechno, na co budu umět odpovědět. Když to nebudu vědět, tak řeknu na rovinu, že to nevím. A tu prezentaci tím ukončuji. Tak, aby ta diskuze měla nějaká pravidla, já tady budu distribuovat tento mikrofon, mluvte prosím na něj ty dotazy a kdo má mikrofon, ptá se, kdo nemá, tak čeká, já vždycky ho pak přidám dále. Tak, kdo máte první dotaz na pana Mitrofanova? Dobrý den, Prskavec. Já bych měl takovou otázku. Žijeme v současnosti, začala válka teďka vlastně irácký jednotky začaly útočit a teďka situace Sýrie. Mě to zajímá jenom z toho důvodu, když si člověk máme historie válku a říkáme tady o tom klamstvu, tak z historie i druhé světové války víme, že se posílali vojáci, kteří měli různý depeše, na základě depeše. Jo, zkrátka tohle funguje všude, na obou stranách. Teďka jsme na jedné straně, vlastně proti Rusku, předtím jsme byli vychovávaní pro Rusko. Já osobně se přiznám, jsem byl na vojně od 15 let,
a vydržel jsem tam do roku 96. Po 20 letech, co jsem přestal sloužit v armádě, končil jsem ve Staré Boleslavi, můžu vám říct, že to sleduju všechno s velkýma rozpakama a mám strach, co tady bude a co nebude. Protože když pan ministr obrany prohlásí několikrát za sebou, že se máme připravovat na válku a že bude asi brzy válka, to je komediant, to není ministr obrany pro mě, jo. To je komediant. A voják, který v tom vyrůstal celý život, když se řekne válka, tak mě trne hrůza, já mám z toho strach, já říkám, já z toho pomalu nespím. A stejný je to teďka v Sýrii a v Iráku, kdy jsou zóny ruský, kde jsou zóny americký dneska. A když vidím, že tam naplouvají lodě a kolem toho ta komedie, jo, co se děje, mě z toho dobře není. A v těch médiích, bohužel, se dneska nedozvíme pravdu a máme informace z té druhé strany a když nemáme pravdu, nemáme poctivé informace, jak říkáte, tak najednou začnou člověk váhat, čemu mám věřit, čemu nemám a to je ta hybridní válka, kdy mě to zlomí, že nevěřím tomu a musím si udělat svůj vlastní názor ze zkušenosti. A já bych prosil na tu aktualizaci, jestli řeknete dneska tu Sýrii a Irák. Jestli byste ještě upřesnil ten dotaz, protože to byla spíš výpověď. Já jsem chtěl rozebrat současnou situaci Sýrie, Irák, protože Irák, Američani, Sýrie, Rusko. Ano, ale to není téma této besedy. No a tam není Rusko, jako? No já vám můžu říct, co tam dělá Rusko, ale konkrétně vám nedokážu říct, co se děje v Sýrii a v Iráku, že se tím nezabývám. Protože brát historii, druhou světovou válku a další, to všechno známe. Druhá světová válka, to je bylo trošku... No, říkám, to všechno známe. No. A udělali jsme si náhled, že nám říkali něco jiného a současně, praxe byla jiná. Souhlasím s tím, že nás předtím balamutili a bylo to pro Rusko, teďka to jde z druhé strany, ale zas nás balamutěj. Jo? Takže já řeknu na rovinu, člověk si musí dělat vlastní názor. Otázka. Říkám, zhodnotit současnou situaci a nebezpečí války ze strany Ruska. Tak děkuju. Takže zaprvé přesně jste dárek pro tvůrce hybridní války, protože u vás je dosaženo cíle a cílem je, abyste byl zmatený a nevěřil nikomu. Vždycky slyším od lidí, a to nejste jenom vy, že nás tady někdo balamutí. Nikdy se nedozvím v čem. Takže v podstatě, ale to je zase vedlejší debata. Takže k té vaší otázce. Pokud vím, tak Sýrie je příklad, kdy Rusko zcela bezostyšně bombarduje civilní obyvatelstvo. Kryje se tím, že Asad je tam pozval. Ano, pozval samozřejmě. O tom není pochyb. Ale když někdo někoho někam pozve, ten druhý pak tam zabíjí civilisty, děti, bombardují nemocnice, nevím, jestli je to dobře. Mně osobně se to moc nelíbí. Nejsem žádný příznivec velké Ameriky, nechtěl bych tam žít v žádném případě, ale myslím si, že když Amerika dělala strašlivé věci i v tom Iráku, to byl velký omyl, tak v samotné Americe nikdy, nikdo neumlčel hlas lidí, kteří proti tomu protestovali. Zkuste dneska v Rusku protestovat proti tomu, co se děje. Tak jestli vám něco říkáme na Boris Němcov, no tak budete asi druhý. Takže v podstatě nebezpečí války je, vy jako voják víte, že je velké, ale ať hledám, jak hledám, nevidím tady v tomto případě žádný aktivní vstup buď Ameriky nebo jiných západních zemí k tomu, aby ten konflikt se vyostroval. Nevidím ho prostě. Jo. Naopak Obamově je často vyčítáno, že je příliš měkký a že Rusko, což je pravda, rozumí jenom síle a ničemu jinému. Jak to všechno dopadne, já nevím, to vám prostě nepovím a nikdo vám to neřekne. Ale když budou politici říkat, že to vědí, tak neříkají pravdu, politici nikdy nemůžou říkat pravdu z definice. To je hlod taková profese. Jo, takže
Co je nutné? Je nutné zastavit tuto možnost. Jak je zastavit, když máte proti sobě člověka, který dnes soustředil skoro absolutně moc v jedné velké zemi, má v rukou jaderné zbraně, vlastně doma zatím to nevypadá, že by ho někdo měl vystřídat. Navenek se projevuje tím, že, jak se ukazuje, lže a nechce se domlouvat. A zároveň pořád platí, že na té západní straně je pravidlo, které v Rusku se, a to zase vyvíjíte moc dobře jako voják, v Rusku se nikdy nedodržovalo a držovat se nebude, že na západě přece jenom ty ztráty lidské síly nějakým způsobem se počítají, v Rusku ne. To, co se stalo na Donbase, kdy tam posílali, samozřejmě teď Putin mezi řečí to přiznal, že ano, jako tak dlouho náš pan prezident chudák uvěřil Lavrovovi, jako říkal, že tam nikdo není a vidíte, jak ho klamali. Že Putin pak řekl, že ne, my jsme tam byli, samozřejmě jsme tam zasáhli, byli jsme donuceni prý. Takže a pak ty vojáky ruské, které zabili na Donbase, nesměli pohřbít veřejně a rodinám bylo nařízeno, aby říkali, že buď nic neví, anebo že s nikým o tom nebudou mluvit. Takže je situace hodně těžká a není jenom z vojenského hlediska těžká. Je těžká, protože svět je ve stavu, kdy vzhledem k určitým procesům, které platí nejenom v Česku, v Rusku nebo v Evropě, ale v celém světě, kterým se říká globalizace, se posunuly hodnoty, se posunuly, hlavně se posunulo cítění lidí a nová situace, která se vytvořila v těch lidech, v podstatě skoro, ne ve všech, ale ve velkém množství z nich zbouralo pocity bezpečí. Oni neví, jak se má nově uspořádat ten svět, aby ten pocit bezpečí se vrátil. No, takže je z toho velký propletenec nejrůznějších nemoc voňavých věcí. Ale když se mě budete ptát na to, vracím se zase k té otázce, protože jste to naznačilo hodně v té své výpovědi, že všichni tady stojí za pendrek a nikomu není třeba věřit, tak nezlobte se, zrovna v téhle situaci je dost faktů, které svědčí o tom, není to Irák s Amerikou, není to Bush tehdy, ale je to současná situace, že tady to a konflikt podněcující silou není Západ, ale Rusko. To je moje odpověď. Tak, další dotaz. Tam se zvedly dvě ruce najednou, tak to vezmeme po pořadě. Dobrý den, takže krátká otázka, co s tím dělat? Jak byste podle vašeho názoru mohli bychom to vyřešit? Spalit Moskvu nebo... Slyšel jsem dobře, co s tím dělat a pak už to se mi ztratilo. Tak to nevadí, tak co s tím dělat aspoň? Co s tím dělat? Je to vynikající otázka na to, kdybych chtěl Nobelovu cenu za mír, jo? Ale já ji nedostanu, protože neznám odpověď. Existuje odpověď pro každého člověka, který nějakým způsobem se někdy k čemu dostane, snaží se tu situaci pochopit tak či onak a má k tomu vztah takový či onaký. A pak vyvstává prostě otázka pro každého z nás, co s tím? No, jestli teď my dva se sebereme a půjdeme zastavit Putina, tak asi se nám to nepodaří, předpokládám. Jo. Co udělat? Já budu mluvit za sebe, já jsem zvyklý mluvit za sebe. Takže za sebe například teď tady s váma se bavím o tom, co vím a co chci říct. Snažím se některé věci ukázat, třeba na které jste nepřišli, protože to není vaše práce se tím zabývat. Snažím se lidem prostřednictvím psaní sdělovat fakta a to, jak je vidím a jak je hodnotím. Snažím se vlastně pochopit a v komunikaci s lidmi vysvětlit, co to vlastně je politika, v čem jsme se ocitli momentálně, jaký je stav společnosti, co se děje v zahraničí, co kdo může udělat, nejenom já, ale třeba i v té naší politice, kdo za co stojí, kdo za čím stojí a kdo vlastně má jaké plány s lidmi, s republikou, s tím, co bude dál. Nevím, jak to můžete udělat vy, opravdu nevím. Počátkem pro mě osobně byl ten nepřetržitý proces poznávání informací a vlastně srovnávání nejrůznějších, to máte pravdu, takže srovnávání nejrůznějších věcí, nejrůznějších verzí. A člověk přece jenom něco ví. Ve vašem věku rozhodně, já už taky nejsem nějak nejmladší, takže mám nějaké zkušenosti a něco vím o dějinách a něco vím o
psychologii lidí a něco jiného politice. Takže na základě toho se udělám svoje závěry a ty závěry pak říkám nejbližším lidem, kteří jsou se mnou v kontaktu a prostě z té moje profese taky většího počtu lidí. Jak to dělá každý člověk, to je na něm. Protože totiž, ono to zní banálně, no? Jako taková věc, která se probírá ve škole, ale ono to jinak asi nejde. My můžeme, každý z nás, teď promiňte, to vypadá jako hodina občanské nauky, jo? Ale je to tak, ovlivnit to, jaké tady budeme mít politiky, kteří za nás budou rozhodovat, co udělají v těch věcech vnitřních i vnější politiky. Ale jak to uděláme? Takže půjdeme k volbám a tam dáme hlas někomu, nějaké straně nebo nějakému člověku, o kterém jsme se něco dozvěděli, a ne, že máme představu, že má hezkou kravatu, jo, nebo že vlastně tady Agrofert. Jo, takže a pak jako v tom případě součet těch lidí, kteří přišli k volbám, pozor, jenom těch, co přišli k volbám, ne ty, co zůstali a nadávají na všechno, dává určitý výsledek v podobě těch politiků a ti politici pak za nás jednají a oni pak budou říkat, co s tím. A moje poměrně hluboké zkušenosti s politiky a nejenom s českými, na poměrně vysoké úrovni, mě přivedly k poznání, že to nejsou žádní lumeni. To jsou dost často lidé, kteří mají mnohem horší lidské vlastnosti než normální běžný člověk. Takže nevolit idioty, tak bych to řekl. Jo, nevolit podvodníky, nevolit lháře. A kdo je lhář, kdo je podvodník, no tak kdo je idiot, to se pozná taky dost poměrně jako snadno. Ale kdo je podvodník a lhář, tak to poznáte velice snadno, protože můžete porovnávat veřejné výroky jednotlivých lidí v časové řadě. A když uvidíte, že ten člověk řekl dneska jedno, pak úplně něco jiného, zítra pak se to všechno změnil, pak lhal o něčem, co říkal předtím, no tak pak ho samozřejmě volíte a má tady největší popularitu. A to je jenom český příklad, je jako, ono toho je mnohem víc i v jiných zemích. Takže omlouvám se, ta otázka byla hrozně krátká, odpověď poměrně dlouhá, ale já jinou nemám. Každý jde do sebe a přemýšlí, co se sebou, a pak následně ten svůj život nějak uspůsobí. A v občanském životě jde k volbám, dokud ještě jsou nějaké volby. Až nebudou, tak bude pozdě. No, já si myslím, co s tím? Já si myslím, že my bychom si měli zachovat zdravý rozum, udělat si názor, svůj vlastní názor. Informace z jedné strany, informace z druhé strany, pak si udělám názor a mám si o tom, můžu si o tom co myslet, co, jako, jak si to vyhodnotím. Tohle už jsem si vyhodnotil, když mi bylo 12. To bylo v roce 1956, prosím vás, ano. Do těch 12 let jsem věřil té demagogii komunistické. Po těch 12 letech už mi bylo jasný, že doma můžu říkat, co chci, ve škole to říkat nesmím. Jo? Další prozření bylo, když jsem byl na vojně, to bylo v době kubánské krize 62-63. Jo? Mohli jsme to tenkrát odnést, kdyby ta třetí světová válka kvůli těm ruským raketám na té Kubě mohla vzniknout, že? Jenomže my jsme o tom vůbec nevěděli, že tam nějaké ruské rakety jsou, protože to samozřejmě zatloukal Chruščov, že jo? Takže to jsem si zase udělal vlastní názor a můj názor je ten. Od roku 1917, od Leninovy revoluce, je Rusko říše zla. Otázka. Ano, můžu se zeptat, samozřejmě. Myslím, že to byl bezpečnostní expert Andor Šandor a nebo komentátor Jefim Finštejn říkali, dávali takhle na porovnání vyslanectví Spojených států, vyslanectví Ruska. Na vyslanectví Spojených států je asi 80 zaměstnanců, na vyslanectví Ruska je 140 zaměstnanců. Jo? A jasně tam dali jako na názor, že je tam spousta desítek, jako desítky zaměstnanců, kteří jsou špioni a dezinformátoři. Dostávám z různých stran, dostávám maily, které se rozšiřují jako dezinformace. Také bylo psáno nebo řečeno, že Rusko soustředuje na hranicích s Běloruskem, Estonskem a tak svá vojska.
No tak se ptám, jestli je to pravda, protože zase se rozšiřuje všude, že podívejte se na tu zlou Ameriku, ona si cpe tamhle do Estonska a tak dále, že jo, vojska a Rusové, jaký jsou hodní a oni to musí prostě nějak zkousnout, že jo. Prostě. No, děkuju. Takže je to pravda, protože to je informace ruská a nikoli, to tady vlastně není ani pochyb o tom, že to tak je, že ty Iskandery jsou tam. Akorát, že ruské ministerstvo obrany říká, že to je naprosto běžný přesun těch raket, že už se to stalo i předtím několikrát a že v tom není třeba hledat žádný zlý úmysl. Takže pokud jde o ty informace, které jste tady říkal, ano, je to potvrzené. Samozřejmě, že i proto v pobaltských státech mají lidé zcela jinou náladu a zcela jiný náhled na tyto záležitosti než v Česku, které se cítí být takovou zvláštní oázou mezi horama, což není. Takže, a pak ještě jste říkal říše zla. A to je sice hezky Reaganův výraz, ale já bych nepoužíval tak strašně tvrdá slova. Je to nešťastná země, protože stala se místem obrovského sociálního experimentu, v jehož důsledku, promiňte mi ten výraz, zařvaly miliony lidí, zcela nevinných. Uvnitř, žádný nepřítel nepřepadl. A ten sociální experiment dnes dobíhá, zdánlivě už skončil, rokem 91, nicméně ty následky dobíhají teď a budou dobíhat ještě dlouho. Já vás tady nechci strašit, protože to je, když to řeknu v jedné větě, tak to vyzní jako nějaká apokalypsa, ale já jsem přesvědčen, opravdu přesvědčen, že Rusko čeká zase další temno. Jako už bylo jedno temno po Ivanu Hrozném, tak čeká další temno a já nejsem věřící, ale kdybych byl, tak se budu modlit, aby ty události, které budou tomu temnu předcházet, aby nestrhly celý svět sebou. Protože za Ivana Hrozného nemělo Rusko jaderné zbraně. Je to země, která je ve strašném stavu, nejenom ekonomickém, ale hlavně ve stavu morálním, sociálním, sociologickém, psychickém, jak chcete. Jo. A to prosím já nic tady v Praze nebo v Mladé Boleslavě nevymýšlím, protože, jak jste říkal i vy, že máte fakta, já nevím, jestli vy všichni, nebo vy, čtete každý den ruské zdroje, patrně ne. Vy čtete možná Aeronet nebo něco takového a to je normálně něco, co je naprosto cílené. Samozřejmě máte Aeronet, já vím, všichni, co čtou Aeronet, říkají, každý máme své zdroje. Takže já čtu nefalšované ruské zdroje a mluvím s nefalšovanými ruskými lidmi. Takže vím, o co jde a nemusí mi někdo věšet bulíky. A stav, kdy ta země se vrací do jakéhosi prvobytně pospolného rámce, kde lidi začínají být na sebe opravdu jako vlci, člověk člověku velkém, kdy ta negativní energie, která tam roste každým dnem, zatím ještě je pořád v tom samotném Rusku, ale už jde i ven, že jo? Krym, Donbas, Sýrie, kdo ví, co bude dál. Takže toto všechno je podle mého názoru, a to v tom s vámi souhlasím, důsledek toho roku 17, toho šíleného experimentu, který vůbec nevyšel, protože byl založen na tom, že vlastně hrstka nešťastných, ublížených lidí dokázala zmobilizovat to nejhorší, co vždycky v lidské povaze je, a pomocí těch horších lidských stránek velmi úspěšně vyhubila v zemi to, co je v každé zemi, v každé společnosti lepší. To znamená lidi podnikavé, inteligentní, chytré, kteří mají smysl pro čest. Zdálo se, že ta země je tak velká a ty schopnosti regenerace jsou tak obrovské, že se to bude zvedat znovu po roce 91. 90. léta dneska oficiálně se v Rusku podává jako něco strašného a bylo to strašné pro spoustu lidí, zvláště pro starší generaci a pro lidi, kteří předtím byli v tom Sovětském svazu a byli zvyklí žít v určitém společenském systému. Najednou se to všechno zlomilo, začal chaos a pro mnohé lidi, a prosím, nejenom pro lidi, kteří se živili rukama, ale i pro inteligence jako učitelé, ostatní pracující
v této sféře. 90. leta byla hrozná, protože vlastně práce pro ně tak museli dělat cokoliv, aby se uživili. Zároveň začala vznikat nová mladá generace, která měla docela velký záběr a měla dost velkou energii a chuť něco budovat. No ale skončilo to všechno tím, že opět znovu model se vrátil. Proč se vrátil ten model, který je dnes? Nejsem tak chytrý, abych teď říkal svou vlastní myšlenku. To je myšlenka, která momentálně existuje v Rusku samotném a dokonce je přiznávaná oficiálně, protože se k tomu hlásí i oficiální historikové. Rusko dnes se hlásí k tomu, že není pokračovatelem Evropy, ale je pokračovatelem mongolské Zlaté hordy. Protože svého času Ivan III. Kníže, když dával dohromady tehdejší moskevské knížectví, on tak vlastně hledal způsob, jakým by to mohl uspořádat a nejblíže historicky, a vlastně to bylo jakoby včera historicky, ta Zlatá horda jako stát nebo státní útvar, který měl tehdy nad vládou nad ruskými zeměmi, neví, že historicky byl ten model Zlaté hordy. Což znamená, jeden velký chán, jeden velký vůdce, jehož slovo je zákonem, jemuž se nikdo nesmí postavit a pouze pod ním jsou možné různé další struktury, čím víš, tím líp, a dole jsou ty lidé, kteří vlastně už žádné práva nemají. Jenom může obdivovat toho vůdce a sloužit jemu. A bohužel ta ruská skutečnost, tím, že se z ní stále vylučovali, pokud jenom vylučovali do emigrace, to ještě není ten nejhorší způsob, což probíhá teď, je obrovský odliv posledních podnikavých a chytrých lidí z Ruska. I podle oficiální statistiky emigrace obrovská, je srovnatelná s emigrací po občanské válce v 20. století. Takže odcházejí všichni, kdo za něco stojí z toho Ruska a zůstává tam jenom to, s čím je možné docela dobře zametat, anebo vorat. No a bohužel existuje ještě takový pohled, jemuž jsem nejdřív nevěřil. Později jsem se začal spíš přiklánět k tomu, že to může být pravda. Protože když máme samotného Vladimíra Putina, to byl člověk, který po nástupu do prezidentské funkce vlastně i v té mezinárodní politice se snažil o kontakt se Západem a dokonce mluvil o tom, že Rusko se stane součástí Západu, klidně i NATO. Posléze, to byly složité procesy, samozřejmě tady existuje určitá část těch vztahů se Západem, kdy on stále více chtěl být uznáván jako velký vůdce a nebyl uznáván a stále více se urážel. Ale zároveň existoval obrovský tlak uvnitř společnosti ruské, která Putina začala tlačit do pozice toho cara, chána, jak chcete, prostě velkého vůdce, kterého budou obdivovat. Já se pamatuju ty písničky, takové popík, chci takového jak Putin, jedeme, jo. No ale v podstatě Putin pak jako samozřejmě na koni, nahoře bez a tak dále, tygra, tak co to všechno ještě provedlo, takové ty hrdinské činy, všecko úplně. Pak lítal s těmi čápy, ale ne do hnízda. Jo, takže v podstatě Putin se dostal pak do té pozice, kde ho chtěla ta společnost mít. A teď tam je. A musím říct, že tomu sám uvěřil patrně, protože to, co, jak ho posloucháme teď a co dělá teď, to zapadá přesně do těch regulí, podle kterých se pak vyvíjí každý vůdce v téhle pozici. Pokud to sledujete, a vy to asi sledujete, tak jste si mohli všimnout, že v posledních týdnech vyměnil veškeré svoje okolí. Ty lidi, kteří s ním začínali, kteří ho znali ještě jako, někteří dokonce jako toho nešťastníka, kterého všichni mlátili, tak šel na judo, jo, a aby prostě všechno mohl zmasit. Takže i pak později ty s ním již dělal v KGB. Pak později ta skupina, s níž byl v tom družstvu, že stavili ty chaty u jezera. Takže to byli lidé, kteří znali Vovku Putina. A to není moc dobré pro velkého vůdce, že existují lidé, kteří ho znají jako starého známého Vovku Putina, který nic neznamenal. Takže tito lidé, samozřejmě, to není to Stalin, nikoho z nich nezabil. Ale ty lidé jsou odsunutí, teď tam jsou noví, mladí,
kteří vlastně nic jiného nemají za sebou a jsou tomu povýšení, tím povýšením jsou zavázaní jenom jemu. Takže to jsou lidé, kteří slouží pak jemu. Je to akademicky zajímavá věc, nicméně, jak jste mluvil o té válce, tak to bohužel v tomto kontextu nevyznívá jak moc zajímavě a je to dost znepokojivé. Nicméně, my tady máme všeobecně, řekl bych, hodně svých vlastních starostí a málo kdo se zabývá tím, co se odehrává v Rusku, protože to je pro spoustu lidí vzdálená země. Ale já mám pocit velmi silný, že to, co se tam odehrává, bohužel má pro celý svět a i pro nás dost velký význam, proto stojí za to sledovat, proto se tím zabývám, proto se snažím tady říkat, co si o tom myslím a co o tom vím. Takže ne říše zla, ale spíš nešťastná země, která bohužel ale za strůjce svého neštěstí vždycky považuje někoho jiného venku. A to je ten problém. Dobrý večer. Vy jste během své prezentace zmínil, že Rusko... Můžete trochu nahlas, on teď není slyšet. Vy jste během své prezentace zmínil, že Rusko podniká v určitých zemích, kde nemůže zasáhnout vojensky kroky k tomu, aby si lidé zvolili demokraticky nějaký aparát, který bude Rusku k ruce. Chci se zeptat, jaké země jsou nejvíc ohrožené a jak je na tom Česká republika. Děkuji. Děkuji moc za otázku, že jste se toho všiml. Díky moc. Takže zaprvé, když uvidíte dneska zprávu, o které jsem mluvil, že paní Le Pen otevřeně žádá o půjčku ruské banky, aby jí pomohli stát se vlastně prezidentkou Francouzské republiky, tak to je případ, kdy vlastně není vůbec nic třeba dodávat. Snad jenom to, že už taková půjčka jedna proběhla a dokonce v tom se moc nevyznám v těch detailech, ale vím, že tam byla do toho zaháčkována nějaká banka s takovým zvláštním názvem Rusko-Česká banka nebo Česko-Ruská banka. Pokud pan Sarkozy, který možná neprojde v těch primárkách pravice francouzské, kde se určí kandidát na prezidenta v prezidentských volbách, ale pokud uspěje a bude kandidovat, tak to je další člověk, který je v Moskvě u Putina pečený vařený. Teď tam byl nedávno a po návratu prohlásil, že je třeba s Ruskem udržovat ty nejlepší vztahy a když jsem pak se podíval na takový výcud z jeho programu prezidentského, tak to je něco, za co by se Putin ani nemusel stydět v těch věcech, které se týkají, já nevím, vztahu k tomu, co zatím bylo devizou Evropy, to je demokracie, možnost každé menšině v každé zemi se vyvíjet vlastně svobodně, bez útlaku a pronásledování. Tam jsou nějaké úplně jiné akcenty, co má Sarkozy. Podívejte se do Maďarska. Je prokázáno, a kdyby nebylo prokázáno v těch různých novinářských investigacích, tak lze to pak vidět na vlastně, bylo to možné vidět na vlastní oči před několika dny v Moskvě, že Moskva zcela otevřeně podporuje každé nacionalistické hnutí a každou nacionalistickou stranu, a zvláště separatisty v Evropě. A o tom se příliš, myslím, v Česku nepsalo, nebo mě to uniklo, ale před několika dny zrovna, nebo před týdnem, tak neberte mě za slovo, v Moskvě byl sjezd všech nacionalistických a separatistických organizací a stran Evropy. Moskva tomu poskytla, jako kdysi poskytovala jaksi hřiště a místo a zázemí pro sjezdy různých levicových a komunistických stran po celém světě, tak nyní se vlastně změnila situace a už nepodporuje levici, ale podporuje vlastně rozbíječe. Proč? Protože čím horší je situace v Evropě, tím lepší je to pro Rusko. To myslím, že to už je zcela otevřené, to není něco, co si někdo vymyslel. A pokud jde o... Tak zase pan Fico je také velký přítel s panem Putinem a pan Kiska zase ne. Ale u nás je to složité, protože u nás dodnes není jasné, protože to se neodkrylo, i když se to mělo odkrýt, kdo vlastně financoval kampaň pana Zemana. A myslím si, že to není fér, protože to se má, takové věci.
objasňovat a zveřejňovat, ale podle toho, jak se pan prezident chová, zase já ho mám rád v tom smyslu, že to je člověk, který opravdu nic neumí zakrývat. Ten, když něco, nějakou politiku má a provádí, tak je provádí zcela otevřeně. On je zcela otevřeně ruským stoupencem. A vůbec se nezastaví před ničím, před pověsti země, to je mu vlastně jedno, protože on potřebuje splatit jakési své povinnosti. Takže jistě jste zaznamenali, že místo toho, aby spolu s ostatními světovými státníky jel na pohřeb opravdu velkého politika izraelského Šimona Perese, tak jel přednášet na ostrov Rodos za panem Jakuninem, což je jeho přítel, vlastně přítel Putinův, a je to bývalý kádrový důstojník KGB. A já jsem tam pana prezidenta pozoroval, ne samozřejmě na Rodu samotném, ale dneska je prostě doba, kdy můžete pozorovat online, co se tam děje. Jelikož umím dobře rusky, tak jsem se styděl za tu řeč, kterou on mluvil. Protože to nebyla žádná ruština ani čeština, to byl jazyk, který neexistuje. Ale on s tím mluvil docela suverénně, což nevím, jak je to podle zvyklosti, ale tak to by neobstál snad ani žák v základní škole, kdyby tu ruštinu měl jako předmět. Nebylo to dobré. Ale to je maličkost, že jo? Ale hlavně, že on tam vlastně odjel, aby řekl něco, co by asi mělo mít takový význam, že by to zastínilo jeho neúčast na pohřbu pana Perese, ale on tam říkal věci, které jsou hodně banální, a vlastně ten přepis jeho projevu, kde už jsou vychytané v českém překladu ty největší zůvěřilosti v ruštině, tak ten je na serveru Pražského hradu, si můžete s tím seznámit. Podle mě to nestálo za to tam jet kvůli tomu. Ale pak pan prezident řekl, že později v rozhovoru pro Blesk, že vlastně to nemohl udělat, nemohl to porušit, protože to bylo jeho povinnost, to slíbil panu Jakuninovi, a pan Perez holt musel počkat, až umřel znovu. Jo, no, je to těžké. Takže tím odpovídal na to, kdo je u nás zcela otevřeným stoupencem Ruska, bez jakýchkoliv závojů, jak se říkalo kdysi koncem 60. let, že jo, starší si to pamatují, krása bez závoje. Takže to je naše krása bez závoje, to je pan prezident Zeman, který svým způsobem je člověk, který si zaslouží respekt, protože on to netají vůbec a vlastně tímto směrem postupuje dál. Škoda, že to je nemám u sebe, ale já jsem to publikoval v jednom ze svých komentářů pro Zlas Plus, konkrétní data, která jsou zjištěna z pozorování ruské mediální scény. To bychom mohli být pyšní na to, že náš pan prezident je druhý evropský státník, kterému je věnována velká pozornost v Rusku po paní Merklové. V médiích, prosím, jo. A je vytvářen obraz v mysli ruských posluchačů, diváků a konzumentů internetu, že je to vlastně tady u nás jako u nich, a vlastně u nás tady všechno, jak říkal Hujer, a to tady všechno řídím, jo? Takže u nás to řídí všechno, ne Hujer, ale Zeman. A tím pádem je ten člověk tam představován v Rusku za A jako bojovník proti Americe, za druhé jako bývalý disident, a za třetí jako člověk, který tady všechno řídí, a vlastně je takový, tím pádem Česko je země, která je blíž k Rusku, než k těm společenstvím, v nichž je členem. To jsou takové ty niance, jo, a finesy toho, jak se to všechno dělá. To je spíše na specializovaný seminář pro novináře a pro lidi, kteří se zabývají politikou. Nicméně chci vám říct, že toto všecko je, no to je pán, bývalý důstojník, je perfektně, děkuji, že jste přišel, jste perfektní příklad toho, jak se to dělá. Jo, vy nevěříte nikomu, čili je dost dobře možné v tom případě vám napublikovat cokoliv, vy máte své zdroje. A ty zdroje jsou připravené velmi dobře v Petrohradu na ulici Savuškina. Takže nejenom vy, ale spousta jiných z těch zdrojů žije, čímž pádem pak jdete volit někoho, koho je zapotřebí zvolit podle toho. No a pak už, jak jsem vám tady povídal, jsem pánovi na tu otázku, co dělat, tak co dělat, pak jako vy děláte to, co chtějí oni. Tak. Dobrý večer. Já bych se rád zeptal nějakého Rusa, kdo dobře zná tu ruskou společnost, jaký jsou názory
mezi tou běžnou ruskou společností, a ne jako se říká Moskva zastává stanovisko, Kreml zastává stanovisko. Vždyť dneska už v tom Rusku ty lidi nemůžou tak oblbovat, abych řekl, jako dříve. Dneska oni se podívají na západ, oni vidějí, jak žijou jinde. Vždyť toto přece musí vidět. Ne. Přece to musí ten Rus vidět, ne. Když oni cestují po světě a ne. Musí vidět, jak žijou ne. V Americe, jak žijou v Rusku. Ne vůbec. A nebo musí vidět příklad, že se třeba nějaká země rozdělila na dvě části, jedna byla pod vlivem Ruska, jedna byla pod vlivem Ameriky. Dám příklad třeba, já nevím, Koreu, jo? Jak žije ta americká část, jak žije ta ruská část. Nebo vezmeme si Německo, kdy to přece musí vidět, že ty, co bylo pod ruským vlivem, že upadá. Jak žili lidi třeba v americké okupační zóně německý a v ruský, nebo ve francouzský a v britský, když to je přece nebe a dudy, když toto ten běžný Rus taky přece musí vnímat a musí ne. To vidět. Já vám řeknu, proč ne. Zaprvé jeden... Málo mluvíte nahlas, pane Mitrofanov. Tak já se omlouvám. Tak to je ono. Dobrý. Nevím, jak dlouho vydržím, ale zkusím to. Jo. Tak já nevím, já to neumím u sebe nějak vyregulovat. Takže, prosím pěkně, první argument. Jezdí po světě a ví, jak to je. Jezdí, myslím, že podle zrovna jednoho z výzkumu Levada centra, zahraniční pas má 27% Rusů. To je dost. No to je dost na to, že 70 a něco vůbec neví, co se děje. Jo, takže a z čeho to berou? Berou to z toho, co mají doma. K internetu sice má přístup část obyvatelstva, ale část na tom hledá na hotinky, část na tom hledá, já nevím co, své zdroje, no ale část pouze ty nejmladší, ty jaksi v tomto vzdělanější, tak ti jsou ve velkých městech a není jich moc a většinou odcházejí do emigrace. No opravdu. Přeci jich nemůže tolika odejít do emigrace. Ta většina tam škoda, že tady nemám čísla. A od těch emigrantů se zase dozvídají, od těch rodinných příslušníků, jak se žije tam. A víte, co se děje? Rodiny takhle vejpůl se rozdělí a spolu nemluví. Protože zase ti, co zůstávají v Rusku, to jsem slyšel strašně moc od ruských studentů tady. Já nemůžu volat domů, protože já se s něho pohádám pokaždé. Oni mi nevěří, protože oni říkají, přece my máme z televize úplně něco jiného. A tu televizi mají všude. Televize je podchycená. No tak kdybych věděl, tak vám tady přinesu videa z těch televizí, co se tam všechno říká a co ty lidi pak berou za vernou minci. Takže prosím pěkně, vůbec ne. Vůbec nic neví. A pozor, je to horší, teď co řeknu, protože to, co jsme probírali předtím, se týká těch lidí, co žijou tam někde, já nevím, někde na Sibiři, v nějakých vesnicích nebo v malých městech. Ale v komunitách ruských v zahraničí, v Česku, zvláště v Německu, existuje obrovské množství lidí, neříkám, že jsou jenom takový, ale velké množství lidí, a sám jsem takový lidi slyšel tady v Česku, kteří říkají, Česko, nádherná země, jenom kdyby tady nebyli ty Češi. A v Německu je strašné množství Rusů, je snad 4 miliony, jestli se nemýlím, jo? A tam se pracuje dobře s nimi, protože pokud jste to sledovali, tak tam byla akce, takzvaný případ Líza, kdy se strašlivým způsobem začal rozvíjet v ruských médiích případ údajně znásilněné ruské emigrantky, ale nevím, to už nebyla holčička, spíš jako taková slečna, kterou údajně znásilnili šílení uprchlíci. Jo. A pak se ukázalo, že celé je to vymyšlené. Ovšem do toho už se mezi tím stačilo zapojit ruské ministerstvo zahraničí, které začalo posílat noty Němcům, co si to dovolují. A zjistilo se, že je velmi dobře organizovaná ta ruská menšina, protože ta okamžitě začala chodit na demonstraci, které byly předem připravené s transparenty a tak dále. Toto všechno je jedna velká síť, která existuje a která funguje. Tady pan důstojník se usmívá, ten vždycky takhle. No, tak zůstaňte při svém. No, takže toto všechno existuje a bylo by dost naivně myslet si, že lidé, kteří
jsou masírováni takovou propagandou, kterou nikdo z nás nikdy neviděl. To vám můžu zaručit, jo. Protože to je v Československu za komunistické strany nic takového neexistovalo. Ono to neexistovalo ani v Sovětském svazu, to se děje teď. Můj osobní názor je, nebo moje osobní vyhodnocení, že to je, základ je, byl vypůjčen od Goebbelse, ale se to fantasticky vylepšilo s použitím všech moderních technologických prostředků, jsou na to velké peníze a dělá se to profesionálně. A pracuje se s lidmi, kteří vlastně příliš toho o politice o světě neví, protože proč by to věděli, oni žili celý život v něčem jiném. A takto se dá docela dobře s tím pracovat, protože většinou lidé fakta, která provázejí nejenom nějaké mezinárodní události, ale i události ve vlastní zemi, pořádně neznají. Proč to tak říkám? Protože víte, když 20 let stojíte za zadkem politiků, to je můj případ, jo, a to je opravdu skutečně za zadkem, nebo za zady, no, aby byl slušnější, a vidíte, jak smýšlejí, co dělají, jaké jsou ve skutečnosti vztahy mezi politiky na vysoké úrovni, o co jim jde, jak se staví k lidem, kde je jejich zájem, jak ho chtějí naplnit, tak ten svět uvidíte úplně jinak. Ale já chápu, že to je zkušenost, která se nedá přenést. Jo. Pouze se ji snažím takhle sdělit. Ale když už tam přece žije generace, která ani Sovětský svaz nepamatuje, když už je to přes 20 let? Znovu, momentálně, možná jste to zachytil nebo ne, ale je momentálně oficiálně podporovaná vlna vybudování nových zbrusů, nových Stalinových pomníků po celé zemi. Stalin je rehabilitován. Takže oni se vracejí. K tomu se vrací. Stalin je považován za sice chybujícího, ale velmi dobrého manažera, který vlastně to Rusko nebo Sovětský svaz pozvedl, a je to postava, kterou je třeba ctít a vracet se k ní. A co pak Stalin? Předevčírem byl odhalen historicky první vůbec v Rusku pomník Ivana Hrozného ve městě Orel. Se zdůvodněním, že to byl car, který sice měl nějaké chyby, no, povraždil nějaké tisíce lidí, bože, ale zároveň jeho zásluhou je, že udržel pravoslavě v Rusku a nenechal nikoho cizího sáhnout na naše území a dokonce to území ještě rozšířil. Takže toto dneska je trend v Rusku. Nečekejte, že vás bude normálně Rus, který je takhle masírován tím lepším, bude vás poslouchat a bude vaše argumenty nějakým způsobem uznávat. Navíc ta generace, jak jste říkal, pěstuje se mýtus, že v Sovětském svazu bylo všechno dobré. Tomu nemůže nikdo věřit. Věří. Věří, bohužel věří, protože Brežněv je také už jako... Teď jsem tady dával ty výsledky toho průzkumu. Za Brežněv byl prý nejlíp. Protože... No tak Brežněv opravdu, tak to, když někdo opravdu byl aktivní, tak ho dal do blázince, no a co, no a tak co, kdo nebyl aktivní, tak sice ke konci už tam měl co žrát s odpuštěním, ale to je jedno, hlavně, že byl klid. No a takže Brežněv, Stalin, Lenin ne, protože ho Putin z nějakého důvodu nemá rád, nevím proč, jo, vím proč, protože, on to řekl dokonce otevřeně, protože Leninovi nemůže vlastně odpustit, že podle Putina Lenin a jeho lidé tím, že vstoupili do toho revolučního stavu a zbourali ten starý systém, tak ohrozili národní zájmy. A vlastně tu zemi nějakým způsobem ohrozili. Nicméně sám Putin nedávno řekl, že byl členem komunistické strany, už není, nicméně vůbec se toho nevzdává, tu legitimaci má, občas na něj se zálivou dívá, a vlastně ty myšlenky má v sobě pořád. Tak už se blížíme ke konci, tady byl dotaz. Já bych to chtěl, velmi to zkrátím. Co dělat, to je známá ruská otázka, dějina, a myslím si, že to je, že jde na to lehce odpovědět. Já nevím, kdo znáte Alexandra Solženicina. On v roce 74, v únoru, těsně než byl vypovězen, napsal esej nebo provolání Nežít se lží.
A tam dává univerzální tedy návod pro každého jednoho. To znamená, vyšlo to v roce 69, výjimečně v té Gorbačově éře glasnosti, 80. v český tiráži, já to mám, kdo bych chtěl, můžu poslat, je tam takové devatero, jak se máme chovat, abychom překonali zlo. To znamená, není to žádná utopie, ale Solženici nevím. To je totiž esej, která i dneska je platná. Jo? Tu otázku, čili lež jako nepřítel, chci se zeptat. Nedávno v ruských médiích proběhla interpretace roku 68 způsobem, který připomínal tehdejší ruskou reakci. To znamená naprostá lež. Lže se špatně, když ještě žijí pamětníci. To muselo urážet každého člověka. Navazuju na to vaše konstatování. Masáž mládeže. To znamená, staří vymírají a mladí nevědí. A tyhle ty způsoby masáže, jak dalece se šíří tenhle ten mor. Děkuju. Mluvíte o takzvaném dokumentu, nevím, jestli to byl dokument, ale v každém případě to byl pořad televize Rosie 1, že jo? Ano. Jenom tak na okraj, ruská televize to odmítla prodat české televize. Takže tady to neuvidíte legálně, ten film. Myslím, že někde existuje v nějaké pirátské verzi s českými titulky, ale neviděl jsem ho a nemůžu odkazovat, protože to by nebylo správné. Nicméně máte pravdu, je to skutečně tak, že tam je to podáno zcela v duchu tehdejších výkladů z roku 68 a 69 sovětských. Čili je to lež. Nakolik to má dosah? Dosah to má totiž strašlivý, všechno, a to nejenom tenhle ten případ s Československem. Dosah to má takový, že bohužel můžete setkat i u lidí, kteří jinak snad mají evropštější myšlení v Rusku, s tím, že přece jenom tam někde na dně toho vědomí je pocit, že Rusko je vyvolené. A Rusko si může dovolit cokoliv. Bohužel to i v těch lidech to je. A to mluvím o lidech inteligentních, vzdělaných, kteří vědomně nechtějí být s tím spojováni. Natož, když vezmete dnešní mladou generaci v Rusku, která dostává takové podivné vzdělání, protože to slyším dost často od známých, a byl čas, kdy vlastně jsem to měl skoro online od těch lidí, co studovali na vysoké škole, aspoň ty vysoké školy, o kterých mluvili, a myslím, že to je většina, to je místo, kde se všechno kupuje a prodává. Tam vlastně zkoušku neuděláte, musíte koupit tu zkoušku. Musíte se ji zaplatit, anebo odpracovat pro profesora na zahrádce nebo na dáči někde. Jo. Takže úroveň vzdělání valná příliš není. Dokonce to se dotklo i těch oblastí, kde Rusko vždycky vynikalo a které potřebuje. To jsou ty technologie i válečné, dejme tomu. Protože dneska to píšou sami Rusové a ne žádní opozičníci. Že dneska vlastně začíná být nouze o kádry střední i vysoké technické inteligence s dostatečnou úrovní, natož pak o ty dělníky, kteří by byli schopni vyrábět opravdu přesné věci a podle moderních technologií. Masáž je, to je těžké, no tak já nevím, něco jste viděli z těch ukázek, toho moc není, ale kdybyste pak sledovali den co den, což udělal jeden západní novinář, který se zavřel někde v nějakém hotelovém pokoji a pustil si Russia Today a týden se na to díval a pak to popisoval, co se mu stalo. I když všechno věděl, jak to je doopravdy, tak sám se nachytal na tom, že tomu uvěřil na konci. Protože ta masáž je perfektně propracovaná, je dobře udělaná a když nejste připraven na to, jak tomu čelit, no tak tomu snadno podlehnete. Navíc
Mladý člověk v každé zemi, v každé společnosti, není ochoten příliš mnoho přemýšlet o tom, co je politika, co je společnost jako taková, má úplně jiné přirozeně, jiné zájmy a jinak se kouká, jinak se dívá na svět. Jo. Takže tyto lidi je možné docela dobře, ty historické znalosti jsme viděli v tom videu, ale i znalosti o tom, co se děje momentálně ve světě, no tak opět ankety, všechno, jak k dispozici, můžeme se podívat. Je to, co slyší z televize, je to, co slyší od, pokud je to škola, tak ve školách. No a škoda, že jsem si nevzal to video, kde taková školní besídka, to bylo poté, co Putin navštívil, ne, se bavil s japonským premiérem o kurilách a tam byla taková hezká, nacvičená, samozřejmě paní učitelky to připravili a děti to udělali, taková hezká scénka, jak Japonci se hádají s Rusy, kdo bude mít kurila, a pak přijde velký Putin a všechno se bere. No a všichni se radují a tleskají. Těch detailů by bylo moc, momentálně na to není ani čas, ani musím říct, že teď v hlavě to nemám seřazené, konkrétně všechno. Ale občas je to tak bizarní, že člověk by tomu neuvěřil, kdyby nevěděl, že to, není, že to je pravda. No. Ale já řeknu jenom jednu věc, kterou opět, ta není z mé hlavy, to jsem si vypůjčil od mého ctěného přítele Michala Romancova, který vždycky říká, že musíme si uvědomit jednu věc, která není nějakým způsobem zabarvená ani kladně, ani záporně, spíše neutrálně, ale objektivně existující. Když porovnáváme západní civilizaci a způsob života, dejme tomu s čínským způsobem života, tak je nám všem jasné, že to je úplně něco jiného. Zase není to špatné, dobré, prostě je to jiné. Platí tam jiná pravidla, lidi se tam úplně jinak dívají na to, co se děje, na svůj život, na to, jak se mají chovat jiným lidem a jak se mají chovat ven k tím jiným zemím. Takže nás to nepřekvapí, ale proč? Protože Číňané vypadají jinak. To tež se platí o jiných světech, civilizačních okruzích, kde ty lidi vypadají jinak. Rusové zpravidla vypadají stejně, ale ten okruh je úplně, ale úplně odlišný. A toto je třeba mít na mysli pokaždé, protože na to vždycky narazíte. A pán tady říkal naprosto správně úvahu, která nám přijde všem logická. Jak to, že neví, že tamto a toto? No tak jak to můžu vidět? Protože když třeba budete porovnávat, tak dejme tomu, jak to často dělají v jiných zemích, že Polsko šlo jednou cestou a dejme tomu Ukrajina, která teď to chce dohnat, šla jinou cestou a ten rozdíl je velký. No tak ale Ukrajinci teď můžou normálně jezdit do Polska a vidí to, že jo? Poláci zase na Ukrajině. Rusové někde tamhle, kde, odkud se nikde do zahraničí nedostanou, tak mají, co vědí o Ukrajině, co vědí o Polsku? Jenom to, že v Polsku jsou nacionalisté, kteří nenávidí všechno ruské a chtěli furt něco strhávají nějaké pomníky někde, jo? A že vlastně je to říše zla, jak to říkal pán, je to říše zla. Jiná říše zla je Ukrajina, ještě větší. Protože tam fašisté uchvátili moc a řídí tu zemi tak, že zabíjejí všechny Rusy. Když toto máte v hlavě a nic neho nemáte, protože jste na Ukrajině nebyl a v Polsku taky ne, no tak žijete podle toho, co máte v hlavě a pak se k tomu i stavíte. Ale není vůbec žádná šance se z toho vymanit, bohužel. Bylo by to na další besedu, kterou asi už nebudu. Jsem právě chtěl zmínit, že bohužel ten čas vyhrazený na tuto besedu vypršel. Omlouvám se, doopravdy čas vypršel. Škoda, že nemáme víc prostoru, protože těch dotazů jsem tady zaznamenal ještě dalších hodně víc. Děkuji panu Mitrofanovi za jeho účast na Boleslavi. Děkuji vám za to, že jste dorazili. Děkuji i vám, že jste dorazili a rád bych vás pozval. Demokratický institut připravuje další přednášku pana Michala Horáčka. Zatím není ještě stanoven datum, ale sledujte kanály, určitě budeme komunikovat brzo zase, kdy se to bude konat. Tak vám děkuji za pozornost, za účast v debatě a hezký zbytek dne. Na shledanou.
Tam bylo jak to a za půl roku...